médiích se objevila zpráva, že další realitní kancelář je popotahována za to, že odmítla zprostředkovat nájem Romům. Šlo ale o fingovaný, předstíraný zájem. A protože nám zbyly peníze ze sbírky, kterou jsme společně nazbírali ve prospěch makléřky Noskové, vyzývám tuto realitku, které Česká obchodní inspekce vyměřila pokutu 20 000. Ozvěte se mě, pomůžeme vám.